Metalové sympózium. To bylo 11. setkání umělců z České republiky i zahraničí, kteří pracovali od 10. do 14. června v areálu střední průmyslové školy na impozantních kovových a dřevěných výrobcích. Cílem této tradiční akce je zvelebovat veřejný prostor v Mladé Boleslavi. Kdyby náhodou někdo z Boleslaváků nevěděl, co je to metalové sympozium, pojďte nám ho představit. Tak zaprvé je to kovářské sympózium, kde pozveme z celého světa 5 uměleckých kovářů. Ty vytvoří během týden v rámci střední areálu, jako střední průmyslové školy, vytvoří sochu. A ty sochy zůstanou nám a můžeme pomalu instalovat ve veřejném prostoru. Metalové sympózium není jen pouze o výrobcích z kovu a práci uměleckých kovářů. Od 4. ročníku jsme to rozšířili na dřevořezbáře a ty dělají dřevěné lavičky a ty také instalujeme do veřejného prostoru. A potom ještě máme street artisty, které malujou jako po Boleslavě různých objektů a ty zkrásluje jako budovy tady jako v Mladé Boleslavě. Taky jako pracují na veřejný prostor. Metalové sympózium vzniklo v návaznosti k naučné stezce Metalová cesta. 7-kilometrová trasa se 16 informačními panely má za cíl poukázat na historické památky, přírodu a architektonické skvosty Mladé Boleslavy. Kolik soch a z jakých materiálů Boleslaváci budou moci po metalovém sympoziu Mladé Boleslavy vidět? Tak letos vznikají 5 kovových soch a 3 dřevěné lavičky, ale za posledních, když jako to vemu komplet z 11. ročník, budou 50 soch, asi 25 lavíček po městě a 10 míst, kde se malovalo. Celý týden metalového sympózia zakončil páteční koncert skupiny Krausberry. Pokud vás zajímá, jaká díla vznikla v rámci letošního 11. ročníku a kde budou následně umístěna, navštivte internetové stránky www.metalovacesta.cz. Roman Dušek, 1. Boleslavská.